Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďme se podívat dneska tady na tuhle pásovou talířovou brusku, je to Parkside PBTS 370B2. Zkusíme si něco obrousit a uvidíme, jestli bude ideální do kutilské dílny. Takže jak jsem říkal, jedná se teda o pásovou a talířovou brusku s označení PBTS 370B2. Je to v zelené variantě, to znamená s 3letou zárukou. Co se týče příkonu, tak příkon je 370 W, otáčky bez zátěže 2980 otáček a vlastně ten průměr toho talířového smírkového papíru je 150 mm. Rozměry toho pásu jsou 915 na 100 mm. Co se týče rychlosti, tak ta rychlost bez zátěže je 7,5 metru za vteřinu. Délka toho přívodního kabelu je 2 metry, tak si to jdeme rozdělat a podíváme se, co je uvnitř. Návod. Tady je hliníkový stoleček opěrný s možností vlastně naklápění, aretační šroub s podložkou, to znamená dotahování bez nářadí. Tady už je samotná ta bruska. Pod tou bruskou jsou ještě dva šrouby vlastně na přidělání tady tohohle z toho dorazu a imbusový klíč a boční doraz s možností vlastně navolení úhlu k použití do toho samotného stolečku. Tak a to je všechno. Co se týče materiálu, tak je to kombinace plechu a plastu. Jsou tady na spodní straně 3 otvory pro montáž ke stolu. Tady na té boční straně je ještě otvor pro připojení externího odsávání. Tady je potom stupnice pro nastavení samotného úhlu toho stolečku. Ten stoleček lze připojit i k tomu samotnému pásu, jde samozřejmě nahnout, nebo můžete tam použít, jak jsem říkal, tady ten doraz, který je teda uchycený stejně jako ten stoleček jenom z jedné strany. Jestli jste viděli, jak já jsem upravoval tu předchozí brusku, kterou jsem měl, tu PSBS 240B2, tak tam jsem si vlastně ten stoleček trošičku vylepšoval. Uvidíme, jak to budu tady s tím spokojený, ale já si myslím, že na to moje broušení toto už by mohlo stačit. Jinak ještě ze zadní strany je vlastně krytka samotného řemenu hnacího, protože tady v té spodní části je motor a na ose samotného motoru je ten talíř. Jsou zde šipky ukazující směr rotace jak samotného talíře, tak i toho pásu. Nejdůležitější je to samozřejmě u toho pásu z důvodu nasazení toho pásu ve správném směru, z důvodu toho lepení. Pak je tady ještě dotahovací nebo vlastně centrovací šroub, tak až když vyměníte pás, tak abyste si ho vycentrovali na samotné té desce. Je tady potom ještě páka, uvolňující vlastně celý ten pás a umožňující tu snadnou výměnu. V přední části jsou ovládací prvky pro zapnutí a vypnutí a jak tak koukám, tak to je v podstatě všechno. Ještě tady je šroub s maticí, kterou vlastně lze při povolení nastavit ten pás do vertikální polohy. To si potom ještě za chvíličku ukážeme, nebo samozřejmě do určitého úhlu, který budete potřebovat. Tak já si to jdu zkompletovat a mrkneme na to dál. Samozřejmě teďka jsem si všechno nastavil do pravého úhlu. Co musím říct, tak i tady ten pomocný doraz, tak ta stupnice sedí dobře. Co se týče nějakých vůlí těch stolečků, samozřejmě tím, jak je to uchycený jenom na jedné straně, tak je to trošičku volnější, ale myslím si, že na to hobby použití to stačit bude. No a já si myslím, že teďka můžeme klidně otestovat. Ještě to vlastně zkusíme překlopit do té vertikální polohy.
Původně jsem si myslel, že výměna toho pásu se provádí bez nářadí, ale není tomu tak, je tady totiž v zadní straně ještě kryt a je potřeba povolit tady tyhle dva šrouby. Takže si ukážeme tu výměnu. Povolím ty dva šrouby, jenom vysunu směrem nahoru, potom stačí uvolnit ten napínák a můžu pás vyndat. Není to nic strašného, opravdu akorát se povolejí ty dva šroubky. A jak jsem mluvil o těch šipkách toho směru rotace, tak vidíte tady na tom pásu jsou ty šipky zvýrazněny taky. Zrnitost toho dodávaného pásu je 80, myslím si, že to bude úplně stejně i vlastně na tom talíři. Tady ta část, ta podpěra pro samotný ten pás je plechová a i ta hnací, i ta hnaná rolna, tak jsou gumové. No a teď si tam vlastně ten pás nainstaluju zpátky, zase potřeba dodržet ten směr té rotace, jenom to nasadím, napnu, vložím tam tu krytku, ty zobáčky to má jak na levé, tak na pravé straně, ale nedá se to splést a jenom dotáhnu. Takže opravdu nic složitého. No a ještě potom nasazení nebo výměně toho samotného brusného pásu je potřeba to teda vystředit, ale potom až za běhu. Ještě se podíváme na hrubost toho brusného kotouče a případně na jeho výměnu. Je potřeba teda sundat ten stoleček. Ten stoleček se dá použít jak na tu talířovou brusku, tak i vlastně na tu brusku pásovou. Pro samotnou výměnu je potřeba demontovat ještě tady ten spodní kryt. Tam jsou jenom dva vruty. Tak a sundáme a je tam taky 80. Takže opravdu oba dva ty, jak ten brusný kotouč, tak i ten pás jsou 80. Ta montáž zpětná už je trošičku horší. Tady ta přední část toho plechu, té krytky se dá použít vlastně jako taková zábrana, když budete potřebovat jenom něco rychle přebrousit bez vlastně namontovaného toho stolečku ve chvíli, kdy ho máte třeba na tom samotném pásu. Tak já jsem si všechno dotáhl, dal do roviny, jak jste viděli, a můžu jít brousit. Ještě co se týče tady tohohle z toho stolečku, tak ten stoleček je hliníkový. V případě jeho použití lze ho sklopit o 45 stupňů dolů po povolení vlastně toho aretačního šroubu. A ještě co bych řekl ohledně tady toho příčného dorazu, tak zkoumal jsem jeho přesnost, je nastavený nebo vůbec z výroby došel přesně nastavený, opravdu když nastavím nulu, je tam kolmost, ale lze po povolení tady tohle z toho šroubku případně jemně doladit, což je taky super. Jako první jsem zabrušoval tady tento plocháč, je to 4 mm plocháč, je to zbytek z nějaké svěrky, která se poškodila, a myslím si, že úplně bez problému. Ta talířová bruska nebo ta talířová část samozřejmě funguje nejlépe, nebo ten největší brusný efekt je vlastně na kraji toho samotného kotouče, je to z důvodu vlastně obvodové rychlosti. Co se týče stolečků a samotného tady tohohle z toho výkonu, tak bez problému. Já si myslím, že třeba u té talířové brusky, která se používá převážně na nějaké menší zabrušování, ať už nějakých kuláčů, nějakého roxoru nebo nějakých drobnějších věcí, tak úplně bez problému. Je potřeba zmínit to, že nepoužívat tu pravou část, protože samozřejmě by se vám mohl ten obrobek nebo ten předmět, který brousíte, tak by vám mohl vystřelit, to znamená, chce to být opatrný. Pak jsem tady zkoušel zabrousit plocháč, to už je 3 mm a zabrušoval jsem ho nevhodně od středu, ale chtěl jsem prostě zatížit tu brusku a vybrousilo to pěkně. Samozřejmě tohle bych moc nedoporučoval, protože si můžete zničit, spálit třeba i tu část těch suchých zipů, která je z druhé strany, ale chtěl jsem to vyzkoušet a nepodařilo se mě to zastavit. Samozřejmě namítnete, když bych na to prostě zatlačil jako blázen,
tak bych to zastavil asi, ale podařilo se mně, šlo spíš o přesnost. Vidíte teďka 45 stupňů, krásně vybroušeno. Takže to bylo fajn. Samozřejmě nejčastější asi tady tato část použití vlastně tady té talířové brusky bude při zabrušování nějakých trubek, aspoň pro mě, ve chvíli, kdy si ji budu chystat vlastně na svařování. Škoda, že jsem ji neměl před pár měsíci, to bych to využil úplně nejvíce, když jsem třeba dělal ten vlastně úpravu toho naftového topení. Pokud jste neviděli, tak se samozřejmě podívejte, v tom problém žádný nebyl. Teď jsem udělal takovou prasárničku, vzal jsem 14 mm plocháč, který jsem měl na řezání, používám to i při sváření jako podložku, ale má to takový nějaký okuje ze spodní strany asi 3 až 4 mm a je docela těžký. Nevážil jsem ho, položil jsem ho normálně na ten pás a bez problému to obrousilo. Co se týče mého využití tady této brusky, tak nejčastěji jsem ji používal na zabrušování dřeva, to znamená opracování nějaký nahrubo a tak, abych nemusel vytahovat ruční pásovou brusku nebo nemusel brousit ručně. Samozřejmě na detailní obroušení je spíš vhodnější excentrická bruska na nějaké plochy, ale na takovýto rychle zabrousit nějakou hranku, nějakou nedokonalost při řezání nebo něčeho jiného, tak prostě tohle je úplně dostačující. A opravdu ta větší plocha nahoře tak je vhodná právě na to hrubé zabroušení nějakých větších ploch. Třeba teďka, jak vidíte, je to překližka, teď jsem to zkoušel opravdu jako vybrousit tam nějaký úhel zhruba 45 stupňů a šlo to. Já jsem tu brusku používal pouze jenom položenou na stole, protože jsem ji často uklízel, dával bokem někam, ale z mého pohledu je lepší opravdu přišroubovat k pracovnímu stolu. Ten pracovní stůl, na kterém já ji mám položenou, tak není dost stabilní, ale když ji přichytíte třeba aspoň svěrkama, nebo ji prostě přišroubujete v tom lepším případě, tak ta stabilita bude mnohem lepší. Na této brusce se mi líbí, že nemá zakrytovanou jednu tu rolnu, teďka jak ji vidíte v pravé části, protože ta se dá využít právě na broušení nějakých větších rádiusů. Za chvíličku uvidíte, jak jsem tam vybrušoval nějaký díl, který jsem používal při montáži a šlo to perfektně. Samozřejmě na rádiusy jako takové je lepší řetenová bruska, která i kmitá, můžeme si ji někdy třeba otestovat, ale jak říkám, tady tohle je velký pomocník, když potřebujete opravdu rychle něco zabrousit. Tady jsem si vyměnil ten doraz za ten pracovní stoleček, srovnal kolmo k té brusné ploše a šel jsem brousit. Brousil jsem starou zarážku do dveří, takový klín, který jsem dělal kdysi dávno narychlo, ale chtěl jsem ho prostě přebrousit, už jsem se k tomu chystal dávno, protože se mě to nelíbilo a štvalo mě to, že to není úplně rovný, takže jsem zabrousil všechny hrany, i tu špičku, i celé ty plochy boční. No a co jsem k tomu chtěl říct, tak hlavně v této poloze, jak už jsem o tom mluvil, v té vertikální poloze doporučím tu brusku opravdu přichytit k tomu stolu. Z mého pohledu asi přišroubovat je nejvhodnější, samozřejmě pokud nemůžete, používáte ji jako já, že ji sundáváte, uklízíte, tak samozřejmě aspoň nějaká ta svěrka by tam být měla. Jinak co se týče odsávání, tak odsávání, já o tom budu i mluvit, bez problému, to všechno zvládalo, samozřejmě nějaký drobnější prach tam je, šlo by to možná nějak ještě jako vylepšit, ale já si myslím, že je to takhle funkční a bezproblémový. Tady už jsem brousil jenom nějaký topůrko z tvrdšího dřeva, no a tady už máme nějaký hranolek, pokud se nemýlím, tak je to 100x40 mm. A taky bez problému. Zabrušoval jsem jak ty plochy, tak i ty hrany a nebyl s tím sebe menší problém. Jasně, budu o tom mluvit, kdybyste zatlačili pořádně, kdybyste s tím nepracovali s rozumem, tak byste to zastavili, ale myslím si, že žádný problém jsem nezaznamenal.
Tak já si myslím, že už je čas na nějaké finální hodnocení. Je to teda bruska Parkside PBTS 370B2. Je to vlastně bruska 2 v jednom. Je to teda pásová bruska i talířová bruska. Co bych tomu řekl? Zkoušel jsem nějaký ten výkon. Ten příkon je teda 370 W. A co se týče třeba začnu tím pásem, tak samozřejmě, když vezmu nějaký ty neduhy, ale to je věcí konstrukce, tak tím, jak je to všechno, i ty stolečky, i vlastně ta pásová část logicky uchycená jenom na jedné straně, tak může se stát, že hlavně u těch stolečků je tam nějaký průhyb, s tím se ale dá počítat. Stejně, jestli jste viděli, nebo jestli jste neviděli, tak se podívejte na video, tady ho mám nad sebou, kdy já jsem vlastně předělával tu svou starou brusku, kde jsem si tam dělal pevnější stoleček, jde to udělat, jde si to jako vylepšit. Já si myslím, že třeba co se týče toho dorazu, tak ten úplně stačí, prostě ten plechový doraz na to, abyste vzali nějaký hranolek a obrousili, tak je to úplně v pohodě. U toho stolečku, u tady tohohle z toho, tak tam to bylo fajn. Zkoušel jsem, nevím, jestli jsem to dokonce natáčel nebo ne, vlastně to nahnutí, to naklopení stolečku směrem dolů pod úhlem, tak tam s tím jako nebyl problém, co se týče toho příčního dorazu, tak s tím jsem byl víceméně spokojený, i když je to prostě kus hliníku a kus plastu, tak se dá použít a opravdu to je dobrý pomocník. Škoda, že jsem to na té starší brusce něco takového neudělal, tam samozřejmě byl ten stoleček mnohem menší, tady tohle už na nějaké to broušení stačí. Ale jak říkám, prostě je to logický, kdyby ten stoleček měl dvojí uchycení, tak by to bylo stabilnější. Na druhou stranu by zase byl problém měnit třeba ty pásy, protože už mám objednaný pásy 40 a 120. To mě bude určitě stačit. Na ten talíř, tak to už jsem zkoušel, mám tady nějaký starý, co jsem kupoval na pneumatickou excentrickou brusku, kterou vlastně nepoužívám, tak mám 150-kový kotouče, takže ty tam na to použiju. Co se týče odsávání, tak to jsem si říkal, že změřím až tady, tak to byl opravdu velký pomocník, samozřejmě práší se z toho i bokem, ale vnější průměr toho odsávání je 40 mm a vnitřní 35, něco takového, 35 mm zhruba je ten vnitřní průměr toho odsávacího otvoru a vnější teda 40. To já jsem vzal normálně, jestli víte, jak mám odsávání v dílně, mám tady klasickou hubici a normálně na klasický snad 50 nebo 45 redukce, už ani nevím, co to tady mám, normální klasický kanalizační nebo odpadový, tak trubky, tak jsem to na to nasadil a stejně jak všechno ostatní, prostě normálně, bez problému. Takže odsává to, je to opravdu velký pomocník, sice tady nějaký ten binec byl vždycky, ale očistilo se to a není problém. Přemýšlím, co dá o tom říct, samozřejmě ještě u toho výkonu, jasně není to bruska za 30 000, ale rozhodně má větší výkon než ta 240, co jsem měl tu obyčejnou, co má na jedné straně ten klasický kámen, na druhé má pás, jak jsem si ji dával do té vertikální polohy, upravoval, tak je výkonnější a myslel jsem si, že jako budu používat víc ten pás, ale tady se mi docela i ten talíř nebo talířová část líbí. To je asi tak jako všechno, co bych tomu řekl. Já jsem spokojený, co se týče výkonu. Jasně, když budete tlačit prostě velkým hranolem, nějakou stovečkou prostě na celý ten pás, tak ho dokážete zastavit. Myslím si, že to v této kategorii není vůbec nic neočekávaného nebo neočekávatelného. Ono zastavíte i mnohem větší brusky, ale prostě když to budete používat s rozumem a když to budete mít do kutilský hobby dílny, tak si myslím, že za mě můžu určitě doporučit. Pokud si tam někdy něco budu na tom vylepšovat, jako třeba nějaký přidělávací sem druhý stoleček, tak samozřejmě vám to
natočím, abyste o to nebyli ochuzení. Já si zatím, co se týče stolečku pracovního, vystačím tady s tímhle na běžnou práci, na běžné moje broušení. To bohatě stačí a bylo docela zajímavý, že jsem se opravdu na to mohl spolehnout, když jsem brousil, vybrušoval 45 stupňů, myslím, že jste to tam měli v těch záběrech taky, tak opravdu to sedělo bez problému. Takže jo, já můžu doporučit, doufám, že se vám video líbilo a já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny o nějakým nářadí nebo o čemkoliv jiným. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu. Moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.